hodinu talentem bez sluta velkýho skandálu. Zavři to do sebe, točit se pokolo stejného téma. Musíš je pochopit, protože v zasazu na stage stojí jen tréma. Jenom to vysvětli, vymyslet, přerušit kompletně celý to schéma. Počekaj, jak vyprodat klubový prostory, včera jsme byli jen nulový jména. Nemám nárok, slyším ty keci, jak tohle je závod. A ty tvoje rady, mám tagoer na ruce, fakt nemám čas na tvou úbohou lekci. A je to fakt pláči, všichni ty košata wannabe rváči. Vydělej 10 s debilním pocitem, že jsou to přehnaně veliký hráči. I když nám není zrovna 20 a už máme něco za